velice těžko se při představování toho hosta, který sedí ve studiu, říká něco nového. V následující hodině víkendového radiožurnálu se vám ale pokusíme nějaké ty novinky ze života jednoho z nejpopulárnějších českých herců naservírovat. Miroslav Donutil je sobotním hostem. Dobrý den. Dobrý den. Tak co posluchači, vaši fanoušci, kteří sledují váš život a filmy a představení, asi neví, je to, jak jste vstoupil do toho nového roku 2018? Já myslím, že krásně. Byli jsme s ženou v její kavárně a s našimi přáteli jsme to oslavili přímo nádherně. Myslím si, že to byl takový plavný skok do nového roku. Dal jste si nějaké předsevzetí? Ne, já si předsevzetí nedávám. Mám pocit, že vždycky v průběhu roku předsevzetí, aniž bych si je dal, si postupně plním a když ne, tak se taky nic nestane. A jaké předsevzetí si takhle dáváte během toho roku? Jsou nějaké věci obyčejné nebo neobyčejné? Já si nedávám žádné, ale postupem roku přicházím na to, že tohle by mohlo být bývalo mým předsevzetím. Zítra diváci uvidí České televizi premiéru nového filmu, ve kterém hrajete Můj strýček Archimedes. Ten název zní, jako by šlo o nějaký historický film, což je pravda, ale úplně to nezapadá do toho starověkého Řecka. Je to o tom, jak se na konci 40. let 20. století setká v Československu Řek a Čech. Vy tam hrajete Karla Nováka a Ondřej Vetchý toho Archiméda. První komunisty nenávidí, druhý za nimi přijel, protože jim věří. Tak jak byste ještě více představil ten film? Nejprve bych se chtěl vyjádřit k tomu jménu Archimedes. Oni Řeci mají takovou jako oblibu dávat jména právě týkající se té jejich slavné minulosti, čili proto Archimedes. A co se týče toho příjezdu těch 10 000 Řeků v 50. letech k nám, tak samozřejmě byli to lidé, kteří se zhlídli v komunistickém režimu a tady rychle vystřízlivěli. V podstatě dalo by se říct, že to je klíčem k celému našemu příběhu, jak jste stručně charakterizoval. Nejprve toho Řeka rád nemám a pak se zkamarádí ti dva chlapci a vzniká spousta i komických situací a vůbec na celou tu situaci je nahlíženo s nadhledem. Takže myslím si, že diváky čeká velice příjemný film. Já sám se na to velmi těším, protože zítra večer budu mít volno a rád se na ten film podívám. Vy se na své filmy díváte? Já se na své filmy dívám a přijde mi zvláštní, když někdo říká, že se na své filmy nedívá. Já mám pocit, že je dobré zkontrolovat, jak jste k tomu přistoupili, jak dopadl výsledek té práce, protože málo platné. Vy si pamatujete to, co jste točili, ale nemůžete vědět, jak to dopadlo ve střižně, jak to pan režisér ukončil, jakým způsobem se k tomu postavil, jak co zkrátil, co kde vynechal, co kde přidal. Čili výsledek je vždycky velkým překvapením i pro herce, který hraje hlavní roli. Ale pak už s tím nemůžete nic dělat, když tam vidíte nějaké chyby. Pak už s tím nemůžete nic dělat, to je pravda. To je nevýhoda oproti divadlu, kde v případě, že se něco takového stalo, něco se nepovedlo, tak můžete příště reprízu tu věc napravit. Můj strýček Archimedes, je to poměrně těžké téma, podané odlehčenou formou, nebo se diváci nezasmějí? Zasmějí se několikrát. Já jsem si to uvědomil na té slavnostní premiéře, kde potom celé to kino vstalo a tleskalo a všichni, kteří tam byli, tak nadšeně o tom filmu hovořili, dokonce tam zaznívaly hlasy druhé Pelíšky, tak mám takový pocit, že nejenom, že se zasmějí, ale že i nějakou tu slzičku dívky zamáčknou, že to je takové jako dílko se vším všudy. Já jsem se dočetl, že vy jste vlastně mezi Řeky v Brně vyrůstal, je to tak? Máte přátelé? No tak, to Řeci mezi Čechy vyrůstali v Brně, abychom to dali tu správnou míru, ale ano, jistě tam byly řecké zábavy, na ty řecké zábavy jsme chodili, tam jsme se potkávali, tam jsem se taky potkal s Georgiosem Agatonikiadisem, což je režisér tohoto filmu a taky režisér takových těch kuchařských výjezdů do Řecka. O těch se také budeme bavit s naším hostem Miroslavem Donutilem. Ten scénář oslovil vás hned na poprvé? Vzal jste tu roli Karla Nováka, i protože téma migrace je třeba v těchto posledních letech aktuální? Já, protože jsem se o tom filmu s Georgem bavil už dávno předtím, než vůbec vznikl scénář, tak jsem věděl, do čeho půjdu a moc jsem se na to těšil a když potom přinesl ten první návrh toho scénáře, vlastně ten námět, tak jsem tím byl nadšen, jak to zpracoval a pak se do toho ještě vložil Petr Hudský, který to scénaristicky zpřesnil a vzniklo něco, co mě nadchlo a byl jsem rád, že i Ondru
Vedchýho, takže vlastně jsme do té spolupráce skočili po hlavě a myslím si, že i dámy, které v tom filmu hrají naše partnerky, Veronika Frajmanová a pardon, já jsem trošku nachlazen, tak se omlouvám, Dana Černá, svou roli stvárnili fantastickým způsobem a je to něžné, krásné, milé, vtipné, takže znovu už se nechci opakovat, ale já se na ten večer těším. Je vám blízká řecká kultura? Je. Přiznám se, že je, protože, jak říkám, na těch řeckých zábavách jsme trávili jako mladí kluci spoustu času a líbily si nám řecké písničky, líbila se nám řecká děvčata, dokonce jsem s jedním z nich chodil, takže jako určitě velmi blízký vztah k Řecku mám od jak živa. A to je něco, co člověka neopustí. Tak on ten vztah je vřelý také na základě toho, že vy jste procestoval Řecko, Krétu, Atény, kde jste vařil, máte také svůj pořad v České televizi. Takže řecká kultura a řecké jídlo Miroslava Donutila hodně oslovuje. Řecká kultura a řecké jídlo patří k sobě a George Agathonikiadis, který mě sebou vzal do Řecka právě na to, abych se seznámil s řeckou kuchyní blíže, tak vlastně mě dal velký dárek, jelikož to, jak s těma stařenkama najednou můžete být v úzkém kontaktu a být přítomen tomu, jak oni vaří, tak to je nádherný pocit vidět ty suroviny, jak to používají, jakým způsobem to kombinují, jak jdete na zahrádku a tam roste všechno, protože nic se nemusí zalívat na všechno, je tam dost půdy, dost sluníčka, dost vody, všecko to tam mají po ruce, je to krásné a navíc ještě my přijedeme třeba k nějaké taverně a ten George se tam vyobjímá s tím majitelem a on nám na stůl nanosí spousty jídel, které nejprve natočíme a potom sníme, potom se s ním zase George vyobjímá a já mu říkám, jak dlouho se s ním znáš a on říká, já jsem ho viděl dneska poprvé. Ta vstřícnost je tam úžasná. Oni vůbec nehledí na to, že přijela televize něco točit, prostě chtějí udělat radost, to je všecko. A vy se také objímáte potom, když vidíte tento příklad? Tak my už se potom objímáme také, protože už jsme mezi tím přáteli, jako to během té chvilky, co tam strávíte v té taverně vysoko v horách, kde projede pár aut za týden, tak najednou se skamarádíte s člověkem, kterého jste viděl opravdu poprvé v životě, poté, co se s ním skamarádil George a představil nás. Které místo v tom Řecku vám přirostlo k srdci nejvíce? Tak to je těžko takhle určit. Já jsem sice Řecko hodně procestoval, byli jsme na Krétě, byli jsme v Aténách a já jsem předtím tam byl mnoho let dopředu několikrát, tak jako nemůžu vypíchnout z toho jedno místo, které by se mně nejvíce líbilo, ale na Krétě je moc hezky. Poté, co uvaříte v Řecku pár dobrých jídel společně s místními lidmi, zkoušíte je pak i doma? Zkouším je doma, rád je vařím, mám oblíbené jídlo, které se jmenuje fazuláťa, což je vlastně taková zdrobnělina fazol v tom názvu, jinak se to vaří z těch zelených lusků a z vepřového masa, z brambor, rajčat a z pálivé papričky a to všechno dohromady dá úžasnou chuť. Vy máte čas na vaření? Někdy jo. Já když mám čas na vaření, tak vařím rád a vařím rád pestrá jídla, barevná jídla, tak aby ohromila rodinu a když je ohromí a oni mě chválí, tak já mám potom krásný pocit a jak nechválí, tak jsem takový mírně naštvaný, jak to, že tatínek uvařil a nikdo nepochválil. A vy se vždy pochválíte nebo tak experimentujete a někdy se to povede, někdy ne? Ne, já se nepochválím, ale to víte, někdy musíte té rodině pomoct, jo? Někdy musíte říct, to bylo ale dobrý, co? A vysvětlit vlastně, co to je, odkud to pochází, kde jste se to naučil, to k tomu také patří. Ale tak to oni vědí, když vařím asijská jídla, tak vědí, odkud to pochází, vědí, že je mám rád, vědí, že mám rád pálivá jídla, tak někdy trpí, protože tu moji pálivost těžko snášejí a vědí, že mám rád řeckou kuchyni, takže tam už nemusím zdůvodňovat ten původ. Čas na vaření tedy máte, ale s tím časem, jak to máte v tom roce 2018? Už jste pracoval během těch teď už 13 dnů? No je.
Já jsem se včera pozdě v noci vrátil z Brna, kde točíme třetí řadu televizního seriálu pro Českou televizi Labyrint, a vlastně proto, až teď tady skončíme spolu, tak půjdu splnit svou občanskou povinnost, jelikož včera jsem na to bohužel čas neměl, a myslím si, že je důležité tu povinnost splnit, protože je chyba nechodit k volbám, takže hned jak odsud pojedu, tak se stavím ve volební místnosti. Hostem víkendového radiožurnálu je herec Miroslav Donutil. Ptát se samozřejmě můžete i vy na webu radiožurnálu nebo na Facebooku. Samozřejmě troufám si tvrdit, že rád Miroslav Donutil odpoví na dotazy posluchačů. Na to se těším. Bavili jsme se o novém filmu, který zítra uvidí diváci v České televizi. Uvidí vás tedy v nové roli. Těch rolí máte za sebou opravdu nespočet, velké množství. Může vás vlastně ještě nějaký autor překvapit, abyste si řekl, že taková výzva před vámi ještě nebyla? Zrovna nedávno mě překvapil režisér Jiří Svoboda nabídkou na stvárnění předsedy vlády Kramáře, neboť jsme dotočili opět s Ondrou Vetchým, jak Ondra vtipně charakterizoval naši situaci, strávili jsme spolu příjemný rok, tak Ondra hraje Alojza Rašína, ministra financí, po tom roce 1918, kdy se ta naše republika zrodila, a já hraju předsedu vlády Kramáře. Jsou to dva velmi výrazní lidé, dvě velké osobnosti české politické kultury, schválně podtrhují to slovo, a oba dva se svými názory dost často proti sobě stojí jako protivníci, a přitom jsou to vlastně spojenci. Tento film bude nepochybně uveden někdy 28. října v tomto roce ke stému výročí. Na oslavě výročí. V České televizi samozřejmě. A to byla velmi závažná, charakterní, krásná role a velmi mě to překvapilo, protože výzva. Ta výzva byla výborná a musím se pochlubit, včera mi pan režisér telefonoval, že to dopadlo skvostně. Tak to málo kdy režisér udělá a velmi si toho od Jiřího Svobody vážím. Pane Donutile, stále jezdíte cestou, necestou po České republice a bavíte lidi svými historkami? Nejenom po české, ale i po slovenské, a moc mě to baví a jsem rád, že to baví i lidi. Ono je to neuvěřitelně krásné, když se potkáte s plnými sály a z těch sálů na vás ta energie přímo čiší a nabíjí vás, protože to je něco, co je nezaměnitelné s ničím. Takže jsem rád, že tuto činnost mohu vykonávat pořád. A jste tam vždy sám a povídáte si s lidmi, nebo máte hosty? Nejsem vždy sám, pokud je to program, který se jmenuje Na kus řeči, tak tam musíte s někým povídat. Tam jsou hosté, že jo. A poslední pořad, který se jmenoval Na kus řeči, byl v Bratislavě před vyprodaným Metropolisem, kde bylo 1200 lidí a byl tam se mnou jako host Marian Labuda, takže vlastně s Jiřinou Bohdalovou, a jako docela mě přepadl smutek, když jsem to všecko, co se pak stalo, zaslechl. Bylo to chvilku před tím, než se s námi rozloučil. Ta představení, jestli tomu tak můžeme říkat, jsou to představení? Tak jsou to představení, protože se představujete. Takže představení to jsou. Oni to nazývají one man show podle toho západního modelu, ale je to v podstatě vyprávění životních příběhů, občas do toho i zpívám, občas do toho zpívají i hosté, a hlavně to musí být zábavné a utáhnout to 2 hodiny je docela dřina. Tak kde vás teď tedy můžou v tom one man show vidět? No tak teď nejdřív, pokud se dobře pamatuju, tak v pondělí v Jindřichově Hradci. Mě vždycky udivovalo, že máte ke všemu, co vedle vás řeknou ostatní, vtipný příběh, ale takový, že se všichni smějí. Kde se to ve vás pořád bere? Ty historky a ta pohotovost. Je to dáno asi tím, že jsem vyrůstal v prostředí, které tomu bylo nakloněno. Já jsem měl báječné strýčky, báječného tatínka, báječné dědečky, z nichž jednoho jsem tedy nepoznal a pouze jsem to o něm slyšel vyprávět. A všichni to byli skvělí vypravěči a skvělí znalci života. Takže když mě poprvé dovolili se trošku prosadit a říct taky nějaký ten svůj příběh a oni zareagovali smíchem, tak jsem byl neuvěřitelně šťastný, protože tím vlastně ocenili tu moji snahu a já jsem se mezi nimi učil. A
potom, když jsme začali jezdit s divadlem Husa na provázku na zájezdy a jednou jsem viděl nějakého takového průvodce z Fridku Místku, jak svým ovečkám v autobusu říkal instrukce proti celníkům, tak jsem se toho chopil, této příležitosti, a sedl jsem si k mikrofonu v autobusu a začal jsem bavit své kolegy na zájezdu a to se ujalo. A tak potom, když mě můj milovaný režisér Zdeněk Pospíšil řekl, abych to zkusil dělat veřejně, tak jsem to zkusil a shodou okolností to začalo tady v Praze ve Viole. Přistihl jste se někdy při tom, že už jste se opakoval, nebo co hůř, že nemáte co říct? No, opakujete se pořád, když máte to samé představení. Například představení, na které jste se ptal Cestou necestou, je postaveno scenaristicky od A až do Z, takže tam nemáte příliš mnoho prostoru pro improvizaci. Na rozdíl od představení, tedy když to tak nazýváme, od vystoupení, které se nazývá Ptejte se mě, na co chcete, já na co chci odpovím, tak tam lidé dají otázky a já na ně odpovídám a musím odpovídat bezprostředně teď a hned na to, na co se ptají. Čili to je typická improvizace se vším všudy, co k tomu patří. No a když máte hosty, tak musíte reagovat na jejich odpovědi, na jejich život, na jejich příběhy a to je, řekl bych, vůbec nejtěžší disciplína. Tak posluchač Tomáš, pane Donutile, nám píše, i když jste říkal, že už další sérii točit nebudete, víte už, o čem se budeme bavit, nebo ne? Myslíte tím doktora Martina? Ano, rád bych se zeptal, zda se nehodláte k třetí řadě seriálu Doktor Martin. Ptá se Tomáš. Třetí řada určitě nebude. Vím, že teď se natáčí seriál o policistovi Topinkovi, což byl ten policista, který se mnou v tom seriálu vystupoval, kterého hraje Bob Mikluš, a do toho seriálu já vstoupím, protože některé ty věci tam ten Topinka bude řešit se mnou a ten vztah divákům, kteří se na to dívali, je známý. Zatímco Topinka ho bezmezně obdivuje, tak doktor Martin pro něj nemá příliš mnoho přívětivých slov. A potom v květnu, v červnu budeme točit podle zatím dostupných informací film, celovečerní film Doktor Martin, který půjde do kin, podle toho, jak jsem informován, a měl by uzavřít celou vlastně tu anabázi toho doktora Martina. Tomáš připojil i druhý dotaz. Jak vybíráte místa pro svá zájezdová představení? Jestli rozhodujete vy, nebo jestli vás oslovují pořadatele? Kolem toho se točí takový tým, agentura, já jim říkám holky, oni už se o mě starají přes 20 let, takže už k tomu oslovení mají trochu daleko, oni to neradi slyší, ale je to tak. A starají se perfektně a vlastně vybírají místa a domlouvají to všechno s těmi pořadateli a pak jsou další dva pánové, vlastně tři, kteří to ještě jim pomáhají domlouvat, pak jsou manažeři ještě na Slovensku, Miro Kochán a David, a tak jako je takový spousta lidí, nebo spousta, je taková skupinka lidí, která se o to stará. Skupinka lidí, které říkáte holky, jak oni říkají vám? To nevím, jak mě říkají, to se ke mně nikdy nedoneslo, ale ještě musím se Marty a Zuzany zeptat. Další dotaz, a ten se vrací k tomu Řecku. Připomínám, že Můj strýček Archimedes je nový film České televize, ve kterém hrajete Karla Nováka, zítra ho uvidí diváci v České televizi. Ale asi si pan Jan všiml, že to Řecko vám přirostlo k srdci, řekněme. Proč je na tom Řecko ekonomicky tak špatně? Řekům se nechce pracovat, ptá se Jan. My jsme se tady shodou okolností o tom se Štěpánem bavili, když byly zprávy nebo hrála hudba, ale ono to je všecko trošku jinak. V tom Řecku to pochopíte, když tam přijedete. Já, když jsem byl na Krétě, tak jsem se bavil s těmi místními a oni třeba vůbec nemají žádný vztah k těm Aténám. Oni říkají, my jsme Kréta, to jsou Řeci, a my tady pracujeme a tvrdě a dřeme a někdo nám něco bude říkat z nějaké Evropské unie. Já vůbec nevím, že jsou nějaké dotace nebo že existují nějaké vzpruhy. My jsme rodina a vlastně pracujeme jeden pro druhého tak, abychom se uživili. Čili je to trošku složitější. V těch Aténách se dělá politika a jinde se žije. Jak to máte s audioknihami? A můžou vás posluchači i pouze slyšet?
ve sluchátkách? Je těch audioknih už pár. Já jsem se podílel na natáčení Švejka, natočil jsem Černé barony audioknihu. Nedávno byla natočena úplně nová audiokniha mého oblíbeného autora Oty Pavla, kde zazní 7 rybářských a 7 sportovních povídek a jsem moc rád, že jsem tu práci mohl dělat a zítra zrovna mě čeká natáčení nové audioknihy o pejskovi a kotičce. A jak to máte s tím načítáním audioknih? Je tam hodně hraní nebo se soustředíte pouze v uvozovkách na to čtení? Je to rozdílné. Například u Černých baronů máte možnost, protože tam jsou rozličné postavy, tak ty postavy nějakým způsobem herecky charakterizovat. A co se týká Oty Pavla, tam musíte být co nejvěcnější a co nejpřirozenější v tom přednesu, protože ten Ota Pavel takový je, že to jsou hrozně krásný citu plný povídky, ať už se to týká těch sportovních nebo těch rybářských. Jak dlouho tak načítáte tu jednu povídku? Hodně se zasekáváte, nebo ne? No, říkají, že vůbec ne, tak doufám, že se mi to i zítra podaří, abych to načetl tak, aby byli děti spokojení. Kniha Pan herec Miroslav Donutil. Pověste něco víc? No, to je kniha, která vyšla asi před týdnem, před pár dny. Já jsem o té knize do posledních chvíl nevěděl vůbec nic. Její autor, Petr Čermák, se sbíral odpovědi všech možných lidí. A to jak na ulici, tak u Karla Gotta, třeba u Milana Lasici, u Milky Vašáriové, u Karla Wagnera a tak dál, a tak dál. Asi 55 výpovědí o mé osobě. Musím říct, že jsem čekal s napětím, co z toho vznikne, protože jste se dozvěděl. To skutečně jako není zcela obvyklá metoda. A musím taky říct, že když jsem si přečetl ty výpovědi těchto mě milých a mnohdy neznámých lidí, tak jsem byl místy i dojat, protože to je neuvěřitelný, jako člověk se o sobě dozví najednou něco, o čem buď to tuší, nebo netuší, nebo nemá ani představu, že by se o vás mohli takhle velcí lidé tak krásně vyjadřovat. Takže jsem pyšný na tu knihu. Nic negativního tam není o vás? Nic jste se nedočetl? Dočetl jsem se tam jednu. Já jsem panu Čermákovi říkal, teď vám budou všichni říkat, že jste o mě sezbíral jenom samou chválu. A on říkal, když ale ono nic jiného nebylo. A má tam jednu takovou postavičku, v Třebíči sedí nějaký chlapec na schodech a pan Čermák se ho ptá, znáte pana Donutila? A on říká, neznám, dělám do hudby a zajímají mě jiné věci, takže tahle ta odpověď mě utkvěla v paměti. Pojďme k tomu, co vás možná čeká, na to se ptá posluchačka Eva, jestli bude pokračování těch pořadů o řecké kuchyni. Ano, chystáme se v dubnu s Georgem Agatonikiadisem na Kypr, kde budeme zkoumat kyperskou kuchyni. A pak dodává posluchačka Eva, jestli napíšete kuchařku s řeckými předpisy a recepty. No to by měl asi George, pokud někdo, protože on zaprvé ty suroviny a ty lidi, kteří ty suroviny zpracovávají a to prostředí a to všecko dokonale zná. Takže pokud by někdo měl, tak, a není to špatný nápad, tak by to měl být on. A poslední asi, co zazní v našem rozhovoru, pane Donutile, je vzkaz, ne dotaz. Nemám žádný dotaz, jen chci říct, že je to pan herec milovaný celou naší rodinou, hlavně náš 15-letý syn ho bezmezně obdivuje, přeju mu ještě spoustu hereckých rolí, ať zůstane takový, jaký je, a samozřejmě mu přejeme hodně zdraví. Zdraví, Dáša z Otrokovic. To je vzkaz pro Miroslava Donutila. Tak milá Dášo, moc krát vám děkuji, zdravím celou vaši rodinu i 15-letého syna a musím říct, že mě to na závěr dnešního našeho povídání udělalo velkou radost. Hostem víkendového radiožurnálu byl herec Miroslav Donutil. Díky a naslyšenou. Naslyšenou, naschledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.